Tak, vážení přátelé, vítejte u pořadu Dynamit, u pořadu, který je na vaší straně. Já předesílám, že vysíláme taky se studiem Lípa, takže vítejte u našeho politicky nekorektního pořadu. A já už tady opět, jak je mým dobrým zvykem, vítám moji kolegyni Ivetu Richtaříkovou. Hezký večer, Martine, krásný večer, vážení a milí přátelé, Dynamit je zde a pro vás a my už se těšíme na vaše telefonáty. Tak, a je tu spoustu témat, které nás nepotěší, nicméně já bych to teda nechal teďka na Ivetě, aby to teda rozhodla, které téma probereme jako první, takže Iveto, prosím. Tak já jsem si myslela, že to téma, které se zmiňoval, to znamená to ohrožení SPD. Ano, ano, to je to téma, kterým bychom měli začít. Konkrétně panem Papežíkem, a já jsem četla článek, myslím, že to byl předposlední článek v Letem světem o tom, co se teda kolem té události děje, včetně vyjádření SPD, které pojmenovalo naprosto lapidárně tu situaci takovou, jaká je, a sice vzhledem k tomu, že je to jediná strana, která je vlastenecká a sleduje a snaží se hájit zájmy občanů, tak je neustále jakýmkoliv způsobem napadaná, rostou jí preference, takže ty útoky na SPD se množí a dá se asi očekávat, že teď v době před volbami se množit ještě i budou. No, tak ono se to samozřejmě dá předpokládat. Prostě ti lidé, kteří toto dělají, tak nestojí na straně našeho národa a jdou ve stopách Karla Čurdy. Je to taková čurdovina. Myslím si, že kdyby se jim to, nedej bože, povedlo, tak já si myslím, že jim to jednou lidé spočítají. Protože i oni se podílí na tomhletom marazmu a jsou to vlastně prosystémový lidé. I když budou říkat, my nechceme migranty, my nechceme islamizaci, my nechceme LGBT, tak jak říká klasik, podle činů poznáte je. Takže asi takové. Ano, a ty jsi chtěl ještě něco k tomu panu Papežíkovi. Já jsem chtěl říct, pan Papežík byl xkrát upozorněn různými lidmi, že prostě tohleto je přes čáru a že prostě de facto se přikloňuje na stranu toho zla. To je prostě jedna věc. Máme k tomu ještě nějaký připravený článek, ještě něco k tomu? Já jsem našla sice, ale ty informace jsou všude stejné. Tam je asi důležité to, že vlastně ta iniciativa pana Papežíka se asi neshoduje ani s tím, co říká zákon, protože správně by protest nebo oznámení tohoto druhu mohli učinit jenom buď vláda, anebo prezident, návrh na pozastavení činnosti. Jo? Návrh na pozastavení činnosti hnutí nebo jejich rozpouštění těch politických stran může podat vláda. A pokud tak neučiní do 30 dnů od doručení podnětu, tak může návrh podat prezident. No, jasně. Musíme také říci, že se i ruku v ruce s tím množí útoky na Svobodné rádio, to už tady bylo zmiňováno, a další věc bych chtěl říct, že lidé, kteří vlastně se s tím člověkem nebo s těmi lidmi takzvaně kamarádi, tak vlastně souhlasí s těmi postoji a s těmi činy, které vlastně skupina těchto lidí prostě podniká proti SPD, i takzvaný největší vlastenec, jak byl na jedné demonstraci zmíněn jeden takový pán, dokonce tady už u nás byl několikrát, takže i on mlčky souhlasí s tímhletím. Takže je otázka, jestli lidé, kteří si říkají, že vlastně nemají rádi to SPD a že to teda všechno, já nevím, udělají nějakým způsobem formou nějakých petic, se kterými si každý s prominutím je hodí do koše, tak jestli něco jiného. Tak já si myslím, že oni také bohužel spadají do kategorie těch čurdů a podobně. Co mě teda ještě dorazilo, protože jsem slyšel, já to řeknu natvrdo, pana Orteka o tom,
mluvit, že vlastně by lidé neměli řešit jako činy tohoto světa, že by každý měl takzvaně vlastně být v sobě a meditovat nad sebou a prostě pro Boha to neřešit, jo, protože to takzvaně vede ke zkáze. Já si myslím, že to není pravda, že je potřeba naopak prostě se proti tomu postavit a když se proti tomu teda nepostaví většina společnosti, tak by určitě člověk neměl rezignovat a měl by prostě tu odvahu nést i nadále a jestli si někdo myslí, že si uteče s prominutím, já nevím, někde do soukromí a že ono to nějak přejde, nebo že on vlastně to nebude muset řešit, no tak se plete. Takže já si myslím, že tohleto jsou věci, které nás vedou na cestí, takže já bych před tímhletím varoval. Je potřeba skutečně si udržet páteř rovnou a jít za těmi našimi národními zájmy a to v současné době je podpora SPD. I když třeba v nějaké organizaci místní může být nějaký problém. Ale rozhodně to nikoho neopravňuje k tomu, aby to řešil přes mainstream a pak se vlastně jako byl celý šťastný, že nějaký redaktor mu zavolá a ten dotyčný prostě tak jako je nadšený z toho, že může tohleto říct a do toho média, o kterém třeba předtím říkal, že je neobjektivní, že sluníčkářské a podobně. Takže je to, já si myslím, že by bylo potřeba, nechci házet všechny do jednoho pytle, i mezi pořadateli těchto různých demonstrací jsou slušní lidé, nicméně ta skupina, která to tam prostě vede, tak já si myslím, že by bylo asi dobré se neúčastnit těchto demonstrací, protože to za A nikam nevejde, za B, kdybyste řekli svůj kladný názor na pódiu, tak si, na SPD, tak si myslím, že by to asi nemuselo také dopadnout dobře. Takže asi takové. Je to? No, já bych k tomu jenom řekla, že s tebou souhlasím v tom, že naprostý opak je pravdou, jo, lidé samozřejmě mohou chodit do sebe a určitě je to dobře, protože každá změna vyžaduje i určité jako ne uzavření se do sebe, ale zkoumání prostě sama sebe, svého chování, svých pohnutek, aby se člověk mohl někam dostat a pohnout, tak rozhodně to nutné je, ale zároveň je to obrovská past a záměrná past, to teď vidíme čím dál tím víc, že vlastně tyto směry, které třeba i já osobně jsem dřív považovala za nesmírně užitečné, mám na mysli, jo, tu sebezměnu, tu práci na sobě a tak to jako doopravdy i je. Člověk, když ví, že mu něco nejde, tak musí na sobě pracovat, pokud to chce změnit. Tam jiná cesta není. Ale všechny prostě tyto směry, které vznikly, byly vlastně pastí dopředu už promyšlenou zřejmě a záměrnou pro ty lidi, kteří právě chtějí převzít odpovědnost za svůj život a odvedli tedy tyto lidi, kteří k tomu došli, že chtějí něco udělat se světem, taky ale odvedli prostě na cestí, protože jim řekli, ten svět může změnit jenom skrze sebe, ve smyslu jenom skrz prostě nějakou vlastní změnu, která vylučuje prakticky účast na nějakém veřejném životě. A opak, přesný opak je pravdou, jako to, co je na těch věcech cenné, je to, že člověk může a musí jít do sebe, ale zároveň je prostě potřeba se daleko víc než dřív účastnit veřejného života. Tím, že se o to lidé zajímají, tím, že tomu rozumějí, tak potom mohou podporovat prostě ty směry, které jdou správným směrem, a nebo dokonce mohou třeba sami se aktivně účastnit té společenské změny. Jo, kdežto tyhle ty všechny, jak bych to nazvala, zase použiju slovo směr, které vedou lidi jenom do sebe, říkají ne, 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 vůbec se nedívejte, ani z dálky,
taky se prosím vás nedívejte na to, co je špatné, protože v tu chvíli dokonce jdou některé ty nauky tak daleko, že říkají, že jakmile prostě člověk něco negativního vůbec si třeba přečte nebo tomu věnuje jakoukoliv pozornost, takže tím pádem to posiluje, čili oni zasejou do těch lidí ještě pocit viny, že když si všimli nějakého nešvaru, takže vlastně tím ten nešvar posílili, tak to je prostě cesta přesně do pekla. Je to úplně naopak, jestli dejme tomu před 50 lety nebo 80 lety nebo před 100 lety lidé byli na takové úrovni a ta společnost, že bylo důležité, aby se vzdělávali, aby uměli číst, psát, počítat a vzdělávali se v dalších věcech, vždycky každý podle své profese, tak dnes je strašně důležitý, aby lidi pochopili, že je nutné, aby věnovali pozornost právě tomu, co se děje ve společnosti, tomu veřejnému životu. Protože kdyby to lidé činili alespoň o trochu víc, než to činí teď, tak by nemohli s námi ti politikové, ať je to už u nás nebo v rámci celé Evropské unie nebo kdekoliv, tak to zametat. To se skutečně může dít jenom proto, že pořád ještě většina lidí, obávám se, že opravdu většina a spíš velká většina lidí si vůbec neuvědomuje, co se děje, Martine. Vůbec si to, někteří lidé to nechtějí slyšet. Jiní se třeba nechají oklamat. Jo, některými politiky, viz s Babišem a podobně. Ale pak je strašná spousta lidí, kteří vůbec ne, je jim to jedno. Jasně, nám to tady trošku vypadlo. Takže v tomto s tebou naprosto jsou, co? Nám to tady trošku vypadlo, ale já... Ale to nevadí, to bylo hlavně to moje hlavní poselství, my už jsme o tom hovořili vícekrát a... Volá tak, někdo. Ona mi vám volá, takže já zvednu telefon a... Výborně. Tak, hezký večer, slyšíme se. Kdo pak nám volá? Dobrý večer, Jarda Most, volám do Svobodného rádia. Ano, voláte do Svobodného rádia, můžete mluvit. Hezký já bych večer. Hezký večer. Já bych měl prosbičku, mohl bych u vás prezentovat dvě pozvánky aktuální. A to je pozvánky, můžu se zeptat na co? Na jaké pozvánky? Jedna pozvánka je na akci do Prahy. Ano. A je to přímo už teďko v září, 15. září, sobota, v 13:00 na Václaváku, kde se svolává akce proti globálním paktům a Evropské unii. Jasně. Bude doplněna pochodem na Pražský hrad, který bude přibližně 5 kilometrů. Jo. Jasně. Já bych tímto chtěl pozvat každýho, kdo jenom trošku může, ať nesedí doma a přijde, ať je nás prostě slyšet. Je to jedna z posledních možností, jak o sobě dát vědět a blíží se velmi rychle doba, kdy už prostě nebudeme mít co ztratit a už bude pozdě honit bycha. Já si myslím, takhle, samozřejmě řeknu vám jedno, situace bude o to vážnější, ale řeknu vám to naprosto tak, jak to cítím. Pakliže tady máme SPD, je tu ještě furt nějaká šance, že by je možná nějaká korekce. Platí jedno, jak říká klasik, dokud dýchám, doufám. Sice to je možná trošku, není úplně přesný, ale já bych to řekl takové, že není třeba se vzdávat. Já bych jenom doplnil, že tuto akci nepořádá žádná politická strana, takže nějaký předsudky můžou všichni nechat doma. Pořádej to obyčejní občané téhle země. Dobře. A čím víc nás bude, tím líp prostě. No. Ano. A druhá pozvánka je směrována všem posluchačům Svobodného rádia, kteří používají ještě Facebook. Ano. Tak všechny vás srdečně zvu na stránku fanklubu Svobodného rádia, kde shromažďují některé pořady. A když si tam kliknete, tak je tam najdete v celku a ušetříte čas dohledávání v archivu. Jasně. A nějaký zajímavosti občas tam dáme, jo? Mm-hmm. Takže všechny srdečně zvu a... Tak to děkujeme. Učení diskuzi a tak dále, jo? Jasně. Tak to určitě není děkujeme problém. Děkujeme moc krát. Mějte se hezky. Taky, nashledanou, dobrý večer. A děkujeme za tu večer. Stránku. Jasně, výborně. Naschle. Naschle. Nashledanou. Ono bohužel je nám trošku vyčuměl ten telefon, takže to se nedá nic dělat.
bohužel teda na tom fanklubu lidé taky nejsou moc aktivní, myslím si, že to je škoda, že by to chtělo více práce na tom a tak dále. Takže my děkujeme, pakliže samozřejmě tyto akce pořádají lidé, kterým skutečně jde o naší vlast, tak si myslím, že je to věc dobrá. Takže takové. Já bych tady k tomu ještě navázala, jak jsme prvé hovořili o tom panu Papežíkovi, tak tam vlastně celý ten podnět byl zase podán v Brně. Jo, protože prostě v tom Brně jim to nějak tam zřejmě nefunguje, nebo berte to s rezervou, to, co teď právě říkám, protože do toho nevidím, ale mě to zaujalo právě v té souvislosti, že právě to Brno ještě víc, skoro možná mnohem víc než Praha, vlastně je dneska v zajetí všelijakých těch multikulturalistů a nejen toho dalších aktivit, které jdou vyloženě proti národu, proti etice, proti mravnosti, zdravé mravnosti mám na mysli, ne proti nějakému suchopárství a tak dále. A já k tomu tady mám ještě jeden článek, jestli tedy můžu přečíst, pokud nikdo nevolá. Ano, určitě to bude posluchače zajímat. Který vyšel na Pravém prostoru dnes a má titulek Brněnský bizár aneb Brno hněje od hlavy. Teď tady to, co čtu, to je v rámci zpravodajství, jo? Protože že jo, ten náš pořad je i částečně zpravodajský. Takže Lubomír Vylíčil. Není žádným tajemstvím, že brněnské hnutí Žít Brno je všemožných, řekněme, podivínů, futrál. Po loňském provalení videa, na kterém se zástupce primátora Brna, zastupitel hnutí Žít Brno, Matěj Holan, nechává bičovat jakousi ukrajinskou prostitutkou a ještě si volá o přídavek, se zdálo, že bylo dosaženo mety, která nemůže být překonána. Ale jak se říká, nikdy neříkej nikdy. Je tu nový pokus o republikový rekord v ujetosti, tentokrát z produkce jeho stranické kolegyně, ba co víc, samotné předsedkyně spolku, magistry Barbory Antonové. Ta se pro server Eurosprávy rozhovořila o výročí okupace z roku 1968 a vzala to pěkně z gruntu. Západ, uprchlíky a zaprděnou Českou republiku v kontrarevolučním spolku V4, vše v jednom hutném, bojovném provolání. Malá ukázka. Česko, Slovensko, Maďarsko, Polsko. Dnes 4 středoevropské postkomunistické země, které se dlouhá desetiletí snažily dostat na západ. A když se jim to konečně povedlo, semkli se na půdorysu značky V4 a místo jednoznačného příkonu k hodnotám, o které se bojovalo v roce 1956, 1968 nebo 1981, dnes tyto státy v jednom šiku tvrdí, že je potřeba se uzavřít a na svá území nepustit ani jednoho uprchlíka. A kousek dál tato dáma praví. Vedení těchto států, nás bohužel nevýjímaje, ale spojuje boj proti neziskovému sektoru, přepisování ústavy a snaha ovládnout média. V podstatě tedy touha zničit liberální demokracii. A tak se postupně rozjíždí, píše pan Vylíčil, až přechází k plurálu majestátis, k onomu pověstnému my, jako všechno pokrokové lidstvo, které tak dobře známe z let dávno minulých. Pane premiére, my nechceme, abyste se učil od Orbána, jak zadupat do země neziskovky, jak ovládnout média, jak si podmanit soudy. To byl zase citát té paní magistry. A pan Vylíčil píše, následně rozpálena vlastní mysl odhazuje poslední zábrany a vydává premiérovi České republiky jasný rozkaz. Ale já chci, abyste se učil od západních politiků, abyste stál po boku lídrů západní Evropy. Ano, i po boku té zpropadené Merklové, nevedle Orbána, s Merklovou. Klovou, Macronem a Sánchezem se bavte, s nimi dělejte politiku.
Na závěr svého extempore pak ještě jednou, už klidněji, shrnuje ve stručnosti požadavky svého hnutí a vrhá je do tváře parlamentu i vládě České republiky. A to už číst nebudu a teď dál, co je zde psáno. Kdo je vlastně tahle magistra Barbora Antonová? Absolventka Filozofické fakulty Masarykovy univerzity, pracovala na katedře žurnalistiky a mediálních studií Fakulty sociálních studií MU, pak pro Dům umění města Brna a nějaký čas vyučovala češtinu v Českém centru na Ukrajině. Její hezkou fotku společně s částí vedení toho obskurního brněnského spolku lze zahlédnout třeba zde a tady je odkaz. Je to ta paní s velikánským deštníkem v barvách duhy, což taky jaksi naznačuje tři tečky. Paní Barbora, pardon, jo, ještě, a naznačování podpoří i jedna ukázka z její literární produkce, kniha Teplá Praha. Fakt se to tak jmenuje. Z recenze. Průvodce postupně uvádí jednotlivá místa, na nichž se homosexuálové scházeli a poskytuje návod, jak se na ně zájemci mohou dostat. Součástí popisu míst a jejich fungování jsou také příběhy konkrétních lidí, většinou plné zmatku a neporozumění ze strany okolí. Paní Barbora však nezůstala jen u tohoto poněkud specifického žánru, je také autorkou jednoho úžasného provolání, otevřeného dopisu českých v uvozovkách občanů milované Evropské unii. Malá ochutnávka z toho provolání. Jsme Evropané, kteří jsou zklamaní liknavým přístupem své vlády. Ta sobě ani občanům nechce přiznat, že pár set kilometrů od našich hranic se odehrává obrovské neštěstí, které nepřerostlo v humanitární katastrofu jenom díky činnosti neziskových organizací. Zkrátka typická bojovná zapálená sluníčkářka, jejíž profesní, lidský i politický příběh je přímo učebnicovým příkladem a prototypem profilu o něch v uvozovkách svazáků nové doby. Podivných lidí, co zaplavují neziskovky, politické strany a když se podíváme, tak o čtyři levly výše, kteří se podezřele hromadí ve vedení Evropské unie. Proč ji vlastně zmiňovat? Její hnutí s největší pravděpodobností na podzim po komunálních volbách ve vedení Brna skončí. Jeho členové si seberou svých pět švestek a půjdou konat své specifické dobro z politiky zpět do Sorošova království. Jenže příběh a projev magistry Barbory Antonové je natolik typický, že jím můžeme ilustrovat trojí učení ze v uvozovkách sluníčkových lidí a jejich politiky. Za prvé, jde o lidi, kteří se pohybují okolo hranice normality. Ze které strany ponechme na posouzení čtenáře. Nemá proto smysl s nimi diskutovat, přesvědčovat je. Nebude to mít o nic větší úspěch, než rozprava s pacientem uzavřeného oddělení, přesvědčeným, že komunikuje s Marťany, nebo s nadšeným jehovistou. Taky jim to racionálně nevyvrátíte. Lze je jen porazit ve volbách, dokud se ještě nějaké konají. A tady jsme zase u toho volby, volby, volby. Za druhé, je tu zjevně skupina vlivných osob, kteří takovým podivným, skaženým a proto vydíratelným lidem umetají cestičku k politické moci, financují jejich projekty a poskytují neuvěřitelnou mediální podporu. Na úrovni Brna i Bruselu. Proč si vybírají zrovna takovéto koně, je zjevné. Naší obranou je proto vybírat kandidáty v uvozovkách normální. Takové, co mají za sebou příběh běžného člověka, obvyklé zaměstnání, koníčky, zájmy, většinové názory a pohled na okolí optikou selského rozumu. Strana s byť jediným pošukem, úchylem či takzvaně odlišným ve vedení je nevolitelná. A za třetí, a konečně už samotné osobnostní a lidské profily aktivní,
aktivistů, kteří se berou za takzvanou liberální demokracii, ať už na úrovni Brna, či o něco výše v Bruselu, naznačují v uvozovkách kvalitu téhle ideologie. Co je to ta liberální demokracie zač? Když ji dole reprezentují masochista a agresivní, v uvozovkách jinak orientovanou sluníčkářkou, s agresivní, pardon, jinak orientovanou sluníčkářkou a na nejvyšších postech to zastřešují alkoholik, gerontofil a agentka Štázy. Když s tím nikdo normální fakt nechce mít nic společného. Takže to je celý článek. Myslím si, že to hodnocení lidí, kteří jsou takzvanými sluníčkáři. Teď se tady na tu paní Antonovou, nebo jak se jmenuje, dívám a jednak je to tedy dáma korpulentní a jednak má v pozadí ten duhový deštník, což působí tedy obzvlášť otřesně v kombinaci. A tak toto zřejmě je, ale co pro mě je zvláštní, nebo nevím, jak si to vysvětlit, že právě Brno je tak... Martine, jsi tam? Ano, já poslouchám... Jo, že právě v Brně je tolik lidí takto aktivních a takto jako drsně aktivních, až bych řekla. Já bych, když už jsme teda ještě u toho Brna, tak já mám takové podezření, že spousta takových těch rádoby vlastenců z toho Brna, kteří teďka brojí proti SPD, jestli tam také není nějaké napojení na nějakou tu neziskovku, jako ve stylu vy si hrajte tu vlastní roli a my vám pomůžeme schodit to, tu SPD a vy dělejte jako, že jste teda proti a my prostě vám pomůžeme, no a pak, až to všechno skončí zdárně, tak můžete prostě zaplout do našich struktur, protože řeknete, no ale já teda nejsem proti těm špatným migrantům, já jsem vlastně jenom proti těm zlým a těch je přece jenom, to je taková, jenom takový ledovec, ale vlastně ve své podstatě já jsem zjistil, že spousta těch migrantů je hodných a proto já teďka po mém úspěchu, medej bože, dodávám, zaplouvám prostě do nějaké neziskovky, která třeba nebude tak jako vidět, jo, není to žádný ten člověk v plísni, ale může to být něco jiného, no a postupem prostě, když se na to zapomene, no tak se prostě stoupá po žebříčku a takhle to funguje takových napravených... Ale jinak, jestli to není také tím, že tam je také hodně mladých lidí, kteří studují v Brně... Jo, že prostě s nás, jako jsme říkali, že Praha, samozřejmě jsou zde mezinárodní instituce, je zde spousta vysokých škol, středních škol, je zde řada lidí, kterým se daří dobře, samozřejmě ani zdaleka ne všem, Pražáci, já bych řekla, prostě spousta Pražáků je naopak na naší straně, ale přece jenom se projevuje to, že jsou tu lidé, kteří se... Někteří oprávněně, jiní čistě ze cti žádosti derou někam na výsluní nebo i na tu mezinárodní platformu a podobně. No a tím pádem potom se to projevuje v tom, že volby v Praze třeba dopadnou vždycky úplně jinak než v ostatních městech nebo než kvůli na venkově. Ale že prostě zrovna to Brno, že jo, tam je každou chvíli něco takhle hodně nepříjemného. Vys například to divadelní představení. No jasně, jasně. No už jsme násilí, vaše násilí. No tak to mě zaujalo, že opět vlastně SPD je strana, která se rozrostla velmi rychle, velice dynamicky a zrovna zase v Brně je problém. No tak asi je tam nějaká, teď budu konspirovat, možná nějaká nějaká sluníčková radiace tam může být, čo? Asi jo. No, takže to je takový náš pohled, jinak tady volal jeden posluchač, já jsem teda nechal dočíst ten článek, tak jestli bych chtěl, tak může zavolat a my rádi prostě vyslechneme váš názor, váš pohled. Ještě bych tady řekl několik věcí, ono to teda souvisí s tím naším tématem. Nebudeme na našem YouTube kanálu zveřejňovat názory, které prostě dehonestují SPD.
A opět se tady objevili někteří posluchači, kteří si mysleli, že my nevíme, kdo to asi tak je. A ty tady dehonestovali pana Salviniho a tak dále a tak dále. Takže to já nebudu zveřejňovat. Rovněž tady také nebudu zveřejňovat obhájce různých okultistů, když jsme měli třeba ty podvody v tom okultismu, v té ezoterice, tak my nebudeme zveřejňovat obhájce určitých lidí. Jestli někdo má takový názor, jak je to strašně skvělé, že jo, pan Chobot a tak dále, má tam spousta videí, tam si můžete psát, jak je to strašně úžasné, sluníčkové, jak jste se vyléčili. Nikdo nikdy nepředložil nějaký konkrétní důkaz. Většinou to je na bázi nějakých svých pocitů a když se to náhodou stane, tak je to spíš nějaká statistická uchylka, že prostě nikdo na něco přišel. Ale s tou činností to nemá nějakou souvislost. Takže asi takové. My chceme prostě kritické názory, názory, které jdou prostě pod povrch takových pozvátek. Takže to budeme zveřejňovat. Já se tady podívám na SMSku. Pěkně zadrnčela. Pěkně nám zadrnčela dneska to tady. Já se na to podívám. Tak. Takže zdravím vás oba. Mám malou připomínku. Často uvádíte, že SPD je jediná, je jedna vlastenská strana. Tak bohužel nedočtu. Bohužel nedá se nic dělat. Tak snad příště. Takže zvedneme. Tak, hezký večer. Slyšíme se. Já tady zvednu, pardon. Dobrý večer, já vás zdravím, paní Ivetku, vás, pane Martine. Dobrý večer. Zdravím, paní Jano, už jsem vás dlouho neslyšela, tak to mám radost. No, já mám výčitky svědomí, že vám nevolám, ale já chci nechat prostor i jiným lidem, ale nedá mi to, abych vás nepozdravila velmi úctivě, celý váš kolektiv a k tomu Brnu, jak jste o tom mluvila, že Brno je líheň takových podivných osobností. No, když se podíváme, kdo zeštiťoval problém toho divadla, paní Eliška Wagnerová, že dlouho působila ústavní soud a když se vezmeme předsedu ústavního soudu, co je to za člověka, já to nebudu tady veřejně říkat, aby mě na stará kolena nezavřeli, to si každý může zjistit, co je to za pána. Tak já se ani nedivím, že v tom Brně posilují takovýhle tendence. Víc k tomu jako říkat nebudu. Jasně. Jo? No. Ano, jsou tam prostě určité instituce, které v podstatě jsou... Dnes je to tak, že jdou na ruku tomu systému. Jsou protinárodní a nepracují pro národ, pro stát, ale proti státu. A všichni ty lidé, co tam jsou zaměstnaní, tak víceméně se podílejí na devastaci našeho národa. Souhlasím. Víc nebudu a přeju vám hezký večer a budu vás poslouchat. Děkujeme moc, paní Ano. Děkujeme. Naschledanou. Takže já si myslím, že tomhle tom určitě, já se podívám tady, dočtu tu SMSku, takže pozor, zdravím vás oba, mám malou připomínku. Jsou i jiné strany? Ano, já tady ještě to dočtu tu SMSku. Zdravím vás oba, mám malou připomínku, často uvádíte, že SPD je jediná vlastenecká strana. To neříkáme, my říkáme, že SPD je jediná vlastenecká strana, která se dostala do parlamentu a která má sílu něco měnit. Protože ty ostatní strany buď nemají potenciál, je to způsobeno jednak tím, že nemají prostě takové možnosti, ale spousta těch lídrů takzvaně to jenom šolíchá a udělají tam občas někde nějaký rozhovor, jenom tak jako jsem tam někde a že by dělali prostě takovou věci, jako dělá Tomio Okamura, prostě objížděli prostě republiku, dělali prostě tu kampaň mezi lidma, vysvětlovali prostě své problémy, teda své vize a své postupy řešení, tak jako to bych neviděl, takže... Tak ještě to... DSSS tady je, Martine, ale tam má prostě daleko menší zatím ano, možnosti, ano, no. Tam je prostě... Se nepodařilo tolik prosadit. Tam je prostě, abych to ještě se podívám, co nám tady píše...
Jo, dělnická strana je taky vlastenecká, to souhlasím. Tak toto vyznívá, že ji neřadíte mezi vlastenecké. To bych netvrdil, pan Vandas u nás vystupuje pravidelně a my máme pozitivní vztah k programu dělnické strany. Určitě to není problém. Problém je, že jak bych řekl, že musím opravdu jako obdivu pana Vandase, když vidí, co mu tam kolikrát přijde na ty různé akce, protože to by mě opravdu odvezli, protože když vidím takové ty různé excesy, které tam jsou, tak opravdu je mi to líto. Tak ještě se podíváme dál. K Žít Brno se říká, že chtějí migranty za dotace EU na nádraží, volič SPD Milan. To Žít Brno, to je prostě slavná taková partička v uvozovkách. No. Takže asi takové. Ještě bych dodal jednu věc, že já musím říct jenom jednu věc, a to takovou, že kdokoliv bude útočit na svobodné rádio, na jakéhokoliv redaktora, tak a já se to dozvím a ten člověk je v mých přátelích, tak já ho bez milosti vyhodím. Protože tím pádem, když řeknete, já nevím, že Iveta něco řekla špatně, nebo Vladimír Kapal, že prostě by neměl vysílat a tak dále, tak je to, jako já to beru prostě osobně, že vy jste řekli, že já nesmím vysílat na svobodném rádiu. Takže tito lidé prostě mají u mě smůlu a já budu v tomhle tom velice nekompromisní. Jak říkal Tomio Okamura, je třeba opravdu být v této chvíli zásadovej a nepřipouštět nějakou takovou tu slabost. Protože když připustíte nějakou slabost, tak to lidé většinou zneužijí. Jenže Martine, tito lidé, kteří takto se vyjadřují, takto jako hraničně se vyjadřují, tak to jsou většinou trolové a těch je nejlépe si vůbec nevšímat. Ale jsou prostě lidi, kteří to říkají schválně. Já, když mi někdo napíše, že jsem třeba něco špatně vyslovila, což se někdy stane, protože v těch textech jsou francouzské názvy, já něco francouzsky přečíst umím, někdy opravdu nevím, nebo španělsky a podobně, tak mi to vůbec nevadí, je to úplně v pořádku. Jasně. A já to zapamatuju, tak to příště napravím a ještě samozřejmě tomu člověku poděkuju. Jako kritika konstruktivní je samozřejmě u nás vítaná a jsme rádi, pokud vyjádříte své názory, ale takové to všeobecné, ty buď ticho a ty si k ničemu, ať ty nic neumíš a ty by si to měl zavřít ten krám a podobně. No tak, jak říkám, to je nejlepší, ale opravdu vůbec nečíst a vůbec s těma lidma nestupovat v konverzaci, protože oni chtějí tu pozornost, oni prostě chtějí tvoji energii, oni nás chtějí srazit, tam žádný jiný cíl to nemá, víš. Bohužel jsou zde také lidé, kteří tak to ani nemůžeme říct, že jsou třeba různí trolové, protože člověk s nima komunikoval a oni prostě dospěli k takovému názoru a jako strašně se diví, že my si tady hájíme svoji práci. Svoji práci, které jsme prostě věnovali x hodin, kdy oni s prominutím se někde tamhle bavili a takovýhle věci a my si to prostě nenecháme vzít. Takže já zvemnu telefon a dáme prostor, slyšíme se. Dobrý večer, tady paní Irena, zdravím pana Dukáta a paní Richtaříkovou, velice moc pozdravuji. Hezký večer. Dobrý večer, to jsem zapomněla vám říct. Irena. Jasně, víme. Povídejte, paní Ireno. Já bych se jenom chtěla říct, že prej prosazuje se SPD. Tak já řeknu, já si prosazuji jen SPD. Nikdo jiný není v téhle zemi, kdo by byl nejlepším a kdo by byl pro mír, pro lásku tohoto života, který není pro duplínské jednání, ale všecky, co jsou tam ostatní ve straně. To je všechno opravdu tito lidé jenom zkáza a pohroma. A ti, co jsou sluníčkáři, to je taky pohroma. To jsou všecko děti ďáblové. Ve vládě sedí nám jenom ďáblové. A jen SPD a já si to prosazuju. A hotovo.
Tak, to nám tady blbnul telefon, takže to nebylo schválně, aby nikdo tady neříkal. Paní Irenka to vzala od podlahy. Bohužel, ano, děkujeme moc krát za ten příspěvek. My to vnímáme samozřejmě podobně s tím, že nespochybňujeme to, že ještě minimálně tedy dělnická strana tady je, která se velmi snaží. Oni mají málo, oni tam mají málo. Já být v dělnické straně, tak aby to nebylo trhané, tak tam hodím lístek fakticky Okamurovi. Mm. Protože opravdu to je roztrhané a to potom bude rozdělat a budou lesky tady řádit z toho Piráti, ODS a ANO a teď KDU, ten Hamáček a teď je sluníčkáři, to budou řádit. Jak, to je opravdu třeba zachránit tento svět. Tak jak včera mě rozplakal Timotej a Metoděj, mě rozplakalo. Kam ten svět jde? Úplně umíráme, my před očima umírá naše zem. Umírají lidé, ti hloupí se zabijí sami sebe. No já už ale budu končit, já tam mám dost málo peněz. Tak pozdravuji jasně, vás. Jasně, výborně. Naschle zatím. Tak děkujeme naschle moc. Naschle. No co k tomu říct, jako jedině souhlasit, protože tady skutečně je ten, někdo řekne, že jsme teďka nevyvážení, ale já se vás opět, možná, že někdo řekne, no je to ohraná písnička, ale kdo skutečně takhle, já nevím, v těch posledních letech, tak teď to řeknu lidově, zamakal, aby prostě se měl možnost takhle ovlivňovat věci, když to zastoupení v tom parlamentu není takové. Já teda zvednu další telefon. Ano, já k tomu ještě rychle řeknu, že to je naštěstí aspoň těch 10% SPD, protože je vidět, že ještě něco v tom národě zdravého je, protože skutečně to, jak vypadá politika a vláda, to je odrazem bohužel nás všech. Takže prostě buďme rádi za to, že je zde aspoň výhonek naděje, ke kterému se můžeme opřít a který můžeme posílit. Máme tady telefon, takže slyšíme se. Hezký večer, ano. Svobodné rádio. Martine, já zdravím tebe a Ivetku Ritařiku, telefonu Leoš Bucký z Brna. Hezký večer. Zdravíme, Leoši. Tak. Ivetko, ahoj, čau. Ahoj. Já jsem to Martinovi, Martin, děláš to naprosto správně, že vyhazuješ přátel, který jde honest toho Svobodné rádio. Já přesně tohle už dělám půl roku. A plně s tebou plně souhlasím. Víte, pane Bucký, ono je možný něco říct, jako mohli byste třeba udělat tohle, tamto, ale když teda někdo, když s někým komunikujete, ještě je to takové osobnější rovině a ten dotyčný potom někde napíše, že prostě jako kolega váš řekl něco, co navíc řekl zcela oprávněně. A on se vyjádří, že ten dotyčný by neměl vysívat, tak prostě já to beru, že jak tohle to vyřešit. To znamená to médium zakázat. To znamená, že by logicky už tohleto médium nemohl vysívat prostě nikdo, ani já, ani další. Takže nemůže se potom ten dotyčný divit, že já zcela logicky řeknu, že to je útok na mě. A jestliže teda reakce je taková, že jsem takzvaně nemocnej, no tak s prominutím, no to asi jsem, to jsem možná nemocnej normálností. No samozřejmě, Martine, toho bych považoval i za osobní a to je jasný. A můžu vám ubezpečit, že všichni, co jste na Svobodném rádiu, dáte opravdu skvělou práci, za kterou i já děkuju. A jestli můžu poprosit ještě o jednu věc, určitě budete se mnou souhlasit, budete dát nějakou přestávku, že byste nechali zahrát speciálně paní Irence, protože ona je taková hodně velká vlastenka, tak ať má radost. Můžeme tady něco zahrát, já se podívám, máme tady nějaké nové... Co ona má ráda? Co ona má... Já si myslím, že když tam pustíte Ortela, něco vlasteneckého, tak bude... Jasně, já tam něco vyberu. Já tam něco vyberu od Ortelu. Dobře. Mě zrovna napadla Škoda Lansky, nevím proč, tak třeba nám paní Irena napíše, co se jí líbí. Ortel určitě, no. A mě napadla ta Škoda Lásky zrovna. A to je takový, jako já nechci... Ale no ne, tak hrají Ortela, prosím tě. Ortela hrajeme sice furt, mě se líbí, ale v pořádku. Jasně. Takže až bude přestávka, tak pustíme písničku od skupiny Ortel. Takže to není problém.
A já vás všechny zdravím a přeju vám hezký večer a všem posluchačům Svobodného rádia taky. Takže hezký my večer taky, a děkujeme. Dobrou noc. Hezký dobře, večer. Děkujeme moc. Tak. Takže. Taky Martin, ahoj. Takže já vás zdravím. Teda ahoj, ahoj Leuši. Já teďka bych ještě dala jedno téma před přestávkou a potom zahrajeme paní Irence. A to téma se týká cenzury. Je to z Facebooku, vyšlo to před pár hodinami a píší zde. Pozor, v České republice probíhá útok na svobodu slova, jinak se to ani nazvat nedá. Bez udání důvodu byly zrušeny během několika málo hodin 4 facebookové stránky, věnující se především migraci, islámu a politické korektnosti. Naštvané matky. Stránka byla zrušena bez možnosti odvolání a bez toho, aby administrátorům bylo sděleno, za co byla stránka zrušena. Další stránka. Otevřené oči. Stejně jako u naštvaných matek, jen jsme dostali možnost odvolání, jako na rozdíl od těch naštvaných matek, ty nedostali ani to, kdy mohou se odvolat. Otevřené oči. A snad zítra píšou. Potom stránka ne.cz. Odkazy ani příspěvky nejdou zveřejnit. Žádného zařízení, fotka šla pouze z mobilu a to po desítkách minut opakování. Nakonec se tak stránce ne.cz podařilo alespoň rozloučit se s fanoušky a nasměrovat je na svou novou stránku. Český patriot, stránka byla znepřístupněna veřejnosti kvůli závadnému obsahu. Závadný příspěvek byl odstraněn, stránka zveřejnit, ale záhadně už znovu nejde. Středoevropan, no tak. To tedy ani nevím, Středoevropan, z toho často čerpám, má problém se zveřejňováním odkazů, zatím ale stránka funguje. Znovu opakujeme, ani jedné z těchto stránek Facebook nic nevysvětlil. Dny mazání a odstraňování nehodících se názorů byly zahájeny, ale už na začátku tohoto týdne, kdy byla zablokována stránka Miloš Zeman, prezident ČR, měla 46 tisíc fanoušků. Tato stránka byla zrušena s vysvětlením, respektive její zrušení bylo opodstatněné, alespoň podle pravidel Facebooku. Stránka Stop projevům nenávisti tuto stránku totiž nahlásila za závadný obsah a Facebook nahlášení přijal a stránku jako závadnou odstranil. Neoficiální stránka Miloše Zemana tak byla zrušena. Čili tam stačí, když prostě někdo, kdokoliv nahlásí tu stránku, Facebook se na nic neptá a zruší to. No to jsou neuvěřitelné poměry. Tak, já bych dodal, ještě můžu, prosím, k tomu, jenom jo, promiň, že tady z toho stopuju, teď jsem si vzpomněl. Kolegyně Soňa Zikmundová, předsedkyně Spolku Svobodného rádia, děkuje všem svým fanouškům za vzkazy na její profil facebookový. Bohužel moje máma byla zablokovaná za to, že udělala reklamu pořadu s panem Tomášem Vandasem z dělnické strany. To znamená, uvedla tam prostě takový příspěvek, takový zvětšený s tím takovým orámováním, takovým výrazným. No a za to dostala máma si, já nevím, 2 nebo 3 dny blokace plus blokace odesílání veškerých zpráv, takže Soňa Zikmundová se vám všem omlouvá za to, že nemůže odpovědět na vaše zprávy, protože prostě to není možné, protože je pod blokací. Takže jenom takováhle vsuvka a děkuje všem za podněty, za různé takové ty... Za podporu a tak dále. Bohužel až bude náš uplyne ta blokace, tak vám všem odpoví. Takže Iveto, můžeš pokračovat. Tady ještě k tomu jenom, neděje se to ale jen v České republice, přišlo to ze zahraničí. Do pondělního dne bylo podobně odebráno po celém světě přes 700 stránek a účtů s velkým počtem sledujících. Většinou šlo o stránky, které řešily především migrační krizi nebo třeba Brexit. Údajně tyto stránky ovlivňují veřejné mínění prospěch Ruska. Zdroj České televize. To je, no. Ale tak to oni to prezentují samozřejmě. Vzhledem k tomu, že stránka facebookové scéně mizí, tak jo, to už asi nic nového. No dobře, tak my to zvedneme a tak slyšíme se, Svobodné rádio.
A Martine, to jsou ještě já, Leoš Bucký, a jak se tady, jak jste se tady bavili ohledně té blokace a v cenzurování toho Facebooku, tak já si myslím, že nejrozumnější by bylo, kdyby ti posluchači si udělali účet na sociální síti VK, protože tam to jede bez problémů a asi to asi Facebook trhne, no, jsou tady ještě jiné. Je to tak, navíc všichni, kteří prozkoumávali naše stránky, tak vidí, že i na Facebooku vysíláme, včetně takových, teda na Facebooku na VKčku vysíláme, na Facebooku vysíláme zatím také, ale bohužel teda přes velkou blokaci, takže těch lidí tam bohužel není tolik. Takže je to otázka prostě, kdy lidé začnou masivně přecházet na sociální síť VK, takže máte pravdu. Ano, a já to aj taky doporučuju. Bohužel, ano, máte pravdu, bohužel zatím teda ještě dost lidí je na Facebooku, takže... Já vím, jako je to fakt, ale na druhou stranu je to daleko, daleko horší, než to bývalo. Já už jsem o tom několikrát mluvila, že prostě už tam není tolik zajímavých článků, není to ani zdaleka tak pestré, takže buď někteří lidé přecházejí, nebo to někteří lidé možná vzdali, já nevím. Já už nezdílím do skupin, protože mě to vždycky po 5 sdíleních normálně zablokujou. Jasně, no. A já právě chci ještě právě říct těm posluchačům, pokud mají jako sociální síť jako VK, pokud jsou tam přihlášení a pokud jsou nějaké zprávy o ceně Zikmundové, tak jedině právě přes to VK, no. Že jasně, tam určitě blokovaná není. Dobře, tak jo, děkujeme, tak pane Bucký, naschle. Ještě jednou dobrý večer a mějte se, taky čaute. Tak jenom, Iveto, jenom u těch, čau. By si dokončila, když tak ten článek, jestli tam něco teda oni řekli takového zajímavého. Já už jsem šla, já si myslím, že už tam byla jenom lidé sdílejí tu informaci, že vlastně dochází k těm blokacím. A skutečně to asi před týdnem nebo před 14 dny vycházela řada článků právě o tom, že Facebook blokuje různé zahraniční servery, no a respektive stránky zahraniční, a teď to tedy dorazilo už i k nám. Bohužel tahle ta móda je taková poměrně ošklivá a myslím si, že bychom ji neměli přijmout. Takže zvedneme další telefon, slyšíme se, Svobodné rádio, kdo pak nám volá? Irena volá, děkuje za písničky Ortel, jen Ortel. Dobře, dáme, mějte se. Písničky říkají všechno o životě, ať si to lidi poslechnou, a to se jedná hlavně o nich. A ať si poslouchají Timotea a Metodie, tam se taky říká o nich, o tým Dublinu, o těch dětech, o to kradení. A ta písnička vykládá všechno, jak je špatná vláda, jak jsou špatné tyhle muslimy. A ten Ortel, to já, to pěkně mu děkuji za tuhle písničku, si to pouštím aj sama doma. Dobře, mějte se hezky, děkujeme, naschledanou. Takže... Takže zahraj toho Ortela, Martine. Jasně. Jinak tady mám ještě SMSku. Já ji teda musím, měl bych ji přečíst, aby teda na pána se dostalo, protože psal docela dlouhou a tak ono přece jenom tak ne. Moc zdravím, moc vás zdravíme, moc si vás vážíme, že na ježišmara, tak já se ještě podívám, teda doufám, že tak slyšíme se. Haló. Dobrý večer, Svobodné rádio. Ano, dobrý večer, Svobodné rádio. Kdo pak nám volá? Hezký večer. No, zdravíme. Eva Svobodová z Vysočiny. Já už 3 týdny nebo skoro měsíc prostě neslyším skoro žádnej pořad. Úplně se mi to seká. Možná je to tady teda... Takhle, tam můžete si zkusit, tam je několik streamů, včetně streamů pro mobilní telefony, to znamená, že tam je takový ten 16 kbps, ten je opravdu minimálně datově náročný, bohužel teda hraje to jak z plechovky, takže takhle, ale když máte hodně pomalé připojení, tak můžete zkusit tenhle ten stream, takže by měla Já jsem to zkoušela a stejně mi to prostě nejde. Takže dneska jsem slyšela tak zhruba teďka ani ne 1/3, takže nevím, o čem tu tak se bavím. Případě... Povídejte. Já bych se chtěla zeptat, protože jsem tady v Ježďanském okrese a prostě jsem z toho docela jako smutná, protože jsem chtěla vojít jak do senátních a komunálních voleb jako SPD, bohužel tady prostě nejsou, jo, jedinej žárskej okres. Ani tam není Tomáš Vandas,
A prostě buď to hledám špatně, ale to jsou pořád jenom to, tady ty strany jako TOP 09, no jo, tak... KDU, ČSL a tohle. Tak já asi vůbec nevím, jo, zatím na stránkách nic nenacházím, takže asi vůbec, mě to úplně štve, že nemůžu jít nikam volit, jako koho vám volit, jo, i třeba Svobodný, nebo kdyby tam byl někdo jiný. Já vám řeknu jednu věc, pakliže z těch mainstreamových stran tam jedině je možný volit nějakého kandidáta, který není sluníčkář, ovšem teda, myslím si, u těch mainstreamových stran, že tam asi nikdo takový moc nebude, takže pakliže nebude alternativa, tak jako vám asi nic jiného nezbyde, než prostě nevolit. No, no to je prostě průser, ale ten Žďárský okres prostě má docela moc obyvatel a jestli se tady nezúčastníme, tak to je v háji. No, my to jako asi netasníme. To je špatný, no. No, jak vidíte, tak takzvaní vlastenci ještě prostě se chovají jako Karel Čurda, jo, ten parašutista, který zradil, takže a nehledě na to, že ono se neví, když už teda mluvíme o panu Čurdovi, že on potom dělal volavku, že jo, nacistům, německým vojákům, takže on zradil prostě xkrát, takže to není jenom ta jedna zrada a jenom chci říct, že na mainstreamu ho potom vlastně de facto omlouvali a tak dále, ale možná ta jedna zrada by se ještě nějakým způsobem do určité míry dala pochopit, ale on potom zrázel dál a u těch pseudovlastenců si myslím, že kdyby se jim to nedej bože povedlo a pak by vznikl zase nějaký subjekt, tak oni by do něj prostě zase vstoupili a zase by se snažili ho rozbít, takže ta, bohužel, to přirovnání sedí. Takže asi takové. No, tak jediný si zkuste zjistit, jaký tam jsou lidé, protože někdy i v těch stranách jiných třeba může skutečně být slušný člověk, podobně jako dneska Václav Klaus mladší v ODS, tak jedině se snažit zjistit takhle o konkrétních lidech, jaký tedy oni jsou, no, ale je to samozřejmě těžký. Jenomže tady jsem nenašla prostě žádný kandidát, je mně připadá jako, že by to ty lidi tady vzdali úplně, jo. To tak bejvá, ale nemusíte se, nejsem v tom sama, protože tady u nás, kde je vlastně Svobodné rádio, tak tam zase vyhrálo ANO, takže, takže asi takhle, takže nejste v tom sama. Mějte se hezky, děkujeme. No, mějte se hezky, dobrou noc. Tak já vezmu telefon. Tak, slyšíme se, Svobodné rádio. Dobrý den, kdo pak nám volá? Sklenář Pavel, Turnov. Dobře, povídejte. Prosím, stumte si rádio. Hezký večer, já vás špatně slyším nějak. Jestli byste mohl, tak si stumte rádio. Jsem vypnul rádio. Dobře, povídejte. Jo? Já jsem chtěl poděkovat paní Ivetce, historikové, tím pejskem, za úplně luxusní komentování Pěkina a všech ostatních vysílání, jako je to skvělý. Děkuju moc. No nemáte záč, jako určitě. Já jsem panu Kapolovi psal, jestli by mi nedal na vás kontakt, bohužel. Máte tam mailovou adresu na stránkách, takže můžete i Vetě napsat. Dobře. No, já jsem psal panu Papalovi, znám můj mailovou adresu, psal, volal jsem mu i, no bohužel, to je jedno, ale jako největší váš člověk na Svobodném rádiu je právě ona. Jako dobře, zpělá. Tak já myslím, že i mě to potěší. Jak komentuje. Ne, na to my si vůbec nehrajeme. Každý no, dělá může. A tady kolegové chápu. Jsou zkušenější mnohem než já. Ale stejně to potěší, moc krát děkuju. Ale určitě ty komentáře k tomu, to jsou prostě špičkový, jsou prostě bombastický. Kdybyste to jenom přečetla, tak by to nebylo ono, jo. Jako když to komentujete, je to skvělý. Tak je většinou napadne nějaká jízlivůstka nebo něco takového. Než že bych to komentovala vysloveně, ale někdy jako člověk cítí, že alespoň něco malého k tomu vyjádřit chce, protože přesně jak říkáte, někdy to jsou takové klády, že jako nechat to... A
jste skvělá. Děkuju. Dobře, tak to, dobře. Děkuju moc. Naschledanou, dobrou noc. Naschledanou, tak děkujeme. Tak, já bych tady také zmínil jednoho našeho fanouška, nebudu jmenovat, nemám svolení. A tento se bydlí kousek od Pavla Matějky, takže říkal, že dneska zavolá, tak jsem zvědav, jestli se nám třeba ozve, nebo takhle. Já tady se podívám, Martine, ještě. Martine, dej tam tu písničku. Já tam mám tu písničku a tam to ostatní vyřídíme a potom. Takže ostatní, kdo máte chuť zavolat, tak za chvilku po písničce se zase na vás těšíme. Tak, já jsem pro paní Irenku vybral písničku Pochodeň. Tak, to byla skupina Ortel a píseň Pochodeň pro paní Irenku. Takže já opět. Ale i pro všechny další naše posluchače, ano. Samozřejmě, aby nám neutekli, Martin, víš. Koukám, že jsi mě přebila, no. Já jenom tady byla taková technika. Ještě nějakou SMS-ku, vy? Jasně, tady byla taková trošičku před písničkou, tady byl nějaký šum, tak jsem si myslel, jestli se u tebe nevyvalila nějaká voda nebo něco takového. Mě to docela překvapilo, takže já se podívám. Tady něco máme. Tak. Moc vás zdravím, moc si vás vážím v našem rozkrněném státu, kdo boje za náš národ. Včera jsem slyšel na radiožurnálu paní moderátorku, chce bojovat za strany jako KSČ nebo SPD, aby zachránili demokracii, tak to jsem trošku tady nepochopil, a to je jedno. Vždyť žádnou demokracii u nás nemáme, co můžeme dělat. Chci se ještě zeptat, máme obavy o zmanipulování voleb. Moc fandíme a budeme se za vás modlit. Takže děkujeme, paní posluchačce, děkujeme určitě. Tato pomoc v duchovní sféře se určitě bude hodit, takže děkujeme moc. No a co se týče radiožurnálu, tak prostě radiožurnál jaksi není na straně lidí a viděli jsme to sami, když byl teďka ten pietní akt před tím rozhlasem, jak prostě ti lidé se chovali. Tím samozřejmě nechci se zastávat pana Babiše, a je velice smutné, že jsem se potom na Parlamentních listech dočetl, že lidé teda řekli, no tak já budu volit to ANO, anebo ty komunisty. A zrovna to SPD moc nemusím, tak budu čekat na nějakou novou stranu, která vlastně bude mít ten stejný potenciál. Já si myslím, že byste se taky nemuseli toho dožít. Takže jako mi je z toho smutno, že prostě lidé zase chtějí nějaký ten experiment a myslím si, že to není dobré čekání. U toho Babiše, tak já tu mám zrovna jeden příhodný článek EET, co zatím ve skutečnosti ano. Přineslo. Takže jestli můžu řekla. Můžeš. A ještě také chci poděkovat té paní, která napsala, že nám děkuje a že se za nás modlí. To je velmi krásné, děkujeme mnohokrát. Tak jdeme na to. EET, co zatím ve skutečnosti přineslo? Zdražilo se jídlo i přesto, že se snížila DPH. Na to doplatí všichni občané, pomlčka voliči. Poškodilo se konkurenční prostředí. Konkurence rovná se postupné zdražování. Levičáci si myslí, že ceny se tvoří podle nákladů. Jenže ceny se v tržním hospodářství tvoří podle konkurence, podle trhu, nabídky, poptávky. Nějaké výpočty redaktorů Babišova deníku iDnes.cz, že hospodští neměli důvod zdražovat, jsou proto zcela ekonomicky mimo mísu. Pro velké podnikatele je to jednoznačná konkurenční výhoda v tom smyslu, že jim ubyla dotěrná cenová konkurence malých podnikatelů. EET proto pomáhá bohatším podnikatelům. Pro rodící se podnikatele tvoří náklady na pořízení a provoz EET významné procento v porovnání s jejich ziskem. Malým podnikatelům i těm, co o podnikání uvažují, to zvýšilo riziko. Počítačově méně zdatní uživatelé přenechávají instalaci certifikátu do pokladen třetím osobám, hrozí tak riziko zneužití a likvidačních postihů. Náklady na provoz IT systému EET hradíme z našich daní.
Náklady na provoz EET na straně podnikatele zaplatí zákazník v ceně jídla. Plošným snížením DPH o 6% Babiš okrádá státní kasu o 6%. Jídlo v restauracích o 6% nezlevnilo, ale pak zdražilo. Daně to omezilo naprosto minimálně. Velcí podnikatelé mají zaměstnance a kdyby podváděli, tak by byli vydíratelní. Takže se to teoreticky může týkat těch nejmenších. A i kdyby ti nejmenší nepřiznali absolutně žádnou daň z příjmů nebo ze své přidané hodnoty DPH, tak přesto daň na vstupu, například nákup surovin do restaurace, jim nikdo nevrátí a jde do státní kasy. A ti nejmenší generují asi 1% příjmů do státní kasy a z toho 1% mohou krátit jen do výše 15% nebo do výše rozdílů DPH na vstupu a výstupu. Takže maximální možná teoretická škoda, kdyby všichni 100%, prostě všech 100% těch malých podnikatelů, kdyby kradlo a nikdo je neskontroloval jiným způsobem, tak maximálně zkrátí o žádná celá 15% státního rozpočtu. Ne, no jako 0,15, jo, čili 0,15%, tak. Aby to bylo jasné. Čili naprosto prostě zanedbatelná částka, pokud ta úvaha, ten předpoklad toho, kdo to píše, je správný. Dále, škody na podnikatelské atmosféře a náklady na systém EET jsou daleko vyšší. Smutné je na tom to, že Česká republika je ekonomicky stále velmi zaostalá a tak bude růst i navzdory tomu, že se zde začínajícím českým podnikatelům hází klacky pod nohy a Babiš se tím bude chlubit, tím, že je zde nějaký nárůst. Celé to povede k bohatnutí už tak bohatých lidí a k oligarchii v České republice, k ovládání ekonomiky nadnárodními firmami Kaufland, Penny, Lidl, Tesco, Billa, Globus, Makro, kterým je nějaké EET úplně jedno a navíc to stejně zaplatí v ceně zboží zákazníci a k odvádění zisků z České republiky, že to dále povede. Takže to je takové malé zhodnocení EET, se kterým tedy souhlasím. Jsteš tam, Martine? Jsem tady. Já jenom chci říct, že nám dneska trošku tam blbne ten Skype. Asi nějak tam blbne internet u tebe. Tady to zatím běží v pořádku u nás. No, ne, ale u mě neblbne. Já tady mám úplně plnou výkonnost. Ale něco tam, máš pravdu, prostě od začátku i ty písničky trošku jakoby se tam, malinko sekají. Tam něco, ale něco tam prostě je. Ale tak jako to se stává. To je jenom tak pro vysvětlinou pro ty takzvaný rajpaly, který budou říkat, no, máte si zaplatit tu optiku. Já říkám, dobře, tak uvědomte si, že dovedení nějaké optiky, to je 70 tisíc, tak když teda vám to tak vadí, tak můžete ještě předplatit nějaký paušál na rok a pak to určitě není problém. Takže asi takhle, to je jenom taková technická. No, to EET, víte, jsou zde také lidé, kteří jako říkají, že to je správné. Ono v tom našem systému, ono to působí, že to EET vlastně jako řeší ten největší problém, jo, jako takzvaného toho rozkrádání. Je tady taková ta idea, že vlastně ty malí jsou vlastně vinni za to, že prostě utíkají peníze a tak dále, ale přitom to není pravda, takže to je akorát bič na obyčejné lidi, protože na chudý lid musí být přísnost. Ano, to máš pravdu. A na tom jako je nejhorší to, já jsem se bavila s některými obyčejnými lidmi takzvaně, jo, tím mám na mysli nás všechny, kdo nejsme v nějaké privilegované skupině lidí v naší zemi, a ti prostě začali plamenně obhajovat EET a vůbec pana Babiše, takže starý známý argument, že pan Babiš už je tak bohatý, že prostě nemůže chtít zbohatnout víc, no tak k tomu jsem se jenom pousmála, samozřejmě jsem se jim snažila vysvětlit, že to tak není, ale co mě úplně dostalo, bylo to, že souhlasili s EET, všichni jsou to zaměstnanci, podotýkám, jo,
A já jsem říkala, a proč teda prostě, co vám jako tak vadí teda na těch malých podnikatelích? No a bylo mi řečeno, no všichni, já musím taky odvádět daně, tak ať odvádějí všichni. A já říkám, no dobře, ale jako to odvádějí, to odvádíme, že jo? Teď já jsem taky fyzická osoba, já prostě taky odvádím. No protože ty seš poctivá, ale tamhle Maška, ta chodí prostě dělat ženským hlavu, zřejmě nějaká kadeřnice, a ta nic neplatí, ta to prostě inkasuje přímo. Já jsem říkala, no jo, ale těhle těch lidí se to EET vůbec nedotkne. Jako tyhle ty lidi, pokud byste chtěli, aby tedy byli, odváděli tak jako všichni ostatní, tak byste je museli nahlásit. Stejně, rozumíš, že jasně. Vlastně ty lidi si ani neuvědomují, oni vlastně vůbec nevědí, o co to jde. Jim stačí, že se řekne, že nějaký podnikatel, že nějaký kradne. Podnikatel krade, ale to je fenomén, možná, že už jsem o tom mluvila, který znám už z dřívějška, že třeba ve firmách, ať v malých nebo ve velkých, ale v těch velkých je to ještě markantnější, když byly mzdové účetní třeba, tak ty nikdy nezajímalo, kolik má, já nevím, generální ředitel, který měl úplně nesrovnatelnou mzdu s tou mzdovou účetní. Ale zajímalo je a byli úplně říční z toho, když nějaká účetní, normální, finanční, ne tedy mzdová, jejich měla kolegyně, třeba víc. Jo? A to je přesně tenhle ten fenomén, že tamhle jsou oligarchové a další lidé v státu, kteří kradou různými způsoby, prostě kradou, berou. Ta republika už rozkradená je, ale pořád ještě se dojí, co se vůbec vydojit dá, pořád ještě se vypisují tendry a víme sami třeba zářný příklad dálnice, že jo, naše dálnice, nejdražší dálnice, nejméně spolehlivé dálnice a podobně, takže proč asi? Buď ti lidé jsou absolutně neschopní, tak tam nemají co dělat, anebo je to tam všechno podplacené, tak můžeme hádat, co je asi pravda, že jo, ale ať by to bylo jedno nebo druhé, tak prostě takový člověk tam nepatří na tyto posty. Ale to nikoho nezajímá. Ale že tamhle Mařka si třeba přivydělá, co já vím, plácnu 2000 měsíčně tím, co dokonce i za totáče bylo normální, že kadeřnice třeba v domě těm ženám, těm sousedkám takzvaně dělala hlavu za 30 korun, který teda nedanila. Tak to těm lidem vadí. No, přátelé, dokud budeme mít tento způsob uvažování, tak hold asi si odneseme to, oč si koledujeme. To je zajímavé, že teďka, když mluvíme o těch takzvaně poctivých, všichni tak jako zhlíží k těm korporacím. Můžeme se tady třeba vzpomenout na O2 TV a tak dále, že jo, ta firma, že jo, která vlastně teďka je Telefonika, když si to bylo pod spolko, to ten Telekom, že jo, legendární firma, kde tam prostě různě tonuly ty peníze, které vlastně vydělávaly strašní prachy na připojení k internetu v 90. letech, tak prostě to nikdo neřeší, že tyhle ty firmy různě odklánějí peníze, různě prostě dělají akce, různě takzvaně investují do různých kravin, dělají optimalizace a tím pádem vlastně se ty peníze vyvádějí pryč, nejdou k nám do České republiky. To jako nikdo neřeší. Nikdo neřeší, já nevím, ty další, že jo, já nevím, velké třeba řetězce a tak dále. To je všechno v pořádku, to je vlastně všechno v těch očích těch správných občanů, jako to je legální věc a to je prostě naprosto super. A ještě bych chtěl říct, že i takzvaní vlastenci v uvozovkách různě třeba se zastávají těch velkých firem. Například spousta z nich tvrdí, že by takové rádio jako naše nemělo existovat, že by měl každý vysílat jenom když je má teda jako movitý, když je movitý, je má prostě x milionů, takže prostě si může tam vysílat něco na internetu a že by takzvaně neměl vybírat žádné příspěvky. Ovšem zapomínají na to, že
Po celém světě takové fungují různá rádia, různé platformy na základě nějakých dobrovolných příspěvků. Ale to je prostě vidět, že ti to lidé nic neznají a nevědí. Takže já bych zvednul dalšího posluchače a bohužel teda nevydržel. Takže já se podívám ještě na... Bohužel, já jenom k tomu, co jsi ještě říkal, že vlastně lidé si neuvědomují, že pokud budou ty prostředky, ať už je to rádio nebo televize, nebo třeba nějaké ty servery či noviny, provozovat jenom bohatí lidé, takže to asi ve většině případů opět bude jenom ve prospěch těch bohatých lidí. Tak to prostě je. No, tak to prostě je. A to je taky jeden z důvodů, proč vlastně se tak těžko bojuje proti těm klakám, kterými je společnost prolezlá, no, protože na to nejsou finanční prostředky. Tak, a mě máme telefon, slyšíme se? Ano, slyšíme se, zdravím, Michal, Praha. Já jenom k tomu... Hezký večer. ET, hezký večer. Taky hezký večer. K tomu ET, jako já jsem byl vyložený z začátku zastáncem toho ET, protože jsem si právě říkal, že těm nadnárodním řetězcům, korporacím, že budou muset přiznat všechny kasy, co se předtím nedělo, a že jako na tom stát vydělá, ale bohužel to asi tak... Nefunguje, člověk nefunguje. No, takové to, teď dokonce byly snad případy, že firmy, já nevím, pana Babiše, když byla nějaká akce, tak ani ET pokladny se nevztahovaly, že jo, no. Ale když, nedej bože, někdo třeba prodává nějaké květiny u hřbitova a prodá, já nevím, kytičku za 10 korun, ovšem tu, jaksi, tam neuvede, že jo, neudělá, že jo, to spojení, tak prostě mu hrozí pokuta, a jen 10-15 tisíc ještě víc, no to se to potom vydělává. Ne, ono to skutečně vypadá, že hlavní cíl bylo omezit to podnikání právě menších podnikatelů a otrávit lidi. Jo, prostě protože když někdo podniká, snaží se, je to skutečně velice těžké. Teď těch předpisů, které se neustále zavádějí, zase jenom s cílem, aby ten podnikatel nemohl se věnovat předmětu podnikání, ale musel se věnovat administrativě a ještě se neustále třásl, jestli nebude platit nějakou pokutu, jo, za něco. Tak vlastně to je asi ten hlavní cíl, mám z toho takový dojem, skutečně prostě ty lidi demotivovat, otrávit je, aby měli špatnou náladu a aby se z nich stali ještě větší ovce. Další věc je pak... Přesně máte pravdu, protože taky jsem pozastavil činnost, že mám pozastavené živnostenské jevy, že taky mě to vyloženě otrávilo, takže jsem se radši nechal zaměstnat, než podnikat na sebe, no. Já bych k tomu dodal ještě jednu věc. Ono tam je další důvod a to je sběr dat. Že? Proč se třeba to je pravda. Nepodívat, co moje konkurence prodává, jak často, kdy a za kolik. To je prostě super. Jo, když pan Papiš vlastní spousta firem, že, které vyrábějí různé ty uzeniny, no tak proč by si neposvítil takhle na konkurenci, že jo, no tak... To je pravda. Kolik pak mají, že jo, ty různí, že jo, takový ty, ten domácí řezník a takové, že jo, kolik pak, já nevím, jaký mají obrat, co se prodává, v kolik hodin, a je tady také důležitá věc, jestli to třeba není poblíž nějaké té firmy, kterou vlastní Agrofert, protože my víme, že třeba různé ty firmy skupují takové pozemky a tak dále, nabízejí lidem, ale lidé to samozřejmě za nějaký mrzký peníz prodají, že jo, no takomu by se nehodilo nějaká koruna navíc, no takže vlastně takhle se vzniká vlastně takový ten moloch, no, který je potom všude zaháčkován, že vlastně všechno takzvaně spadá pod ten Agrofert, no a pan Babiš má, že on říká, že teda jako média má, jo, a že teda má nějaké ty noviny a tak dále, a pak, že má také třeba takzvaný hudební kanál, který vlastně také slouží pro jeho agitaci, protože tam samozřejmě pozve nějaké hosty, občas tam pozve třeba i Tomáše Ortela, ale je to takový, že jo, proč to nevlastní, když potřebuji něco ovládat a tak dále, že jo. Takže takhle. Dobrý. Jo, ještě jenom jsem k tomu VK, že právě jsem někde slyšel, že majitel je muslim, takže u toho bych byl taky opatrný. Myslíte sociální síť VK? Sociální síť VK, no. Takhle, to jsem slyšel taky různé takové věci. Je to možné, ale
Takhle, můžeme se podívat z hlediska funkčnosti, zatím teda sociální síť VK, teda nějak jsem si nevšiml, že by necenzurovala. Problém tady samozřejmě opět je takový, že počet uživatelů prostě není takový, jak bychom si přáli. A když to řeknu lidově, na tom Facebooku je ještě teďka s prominutím každej blbec, jo. Takže to je, ten, to je ta další věc. Jedna z dalších takových věcí, který teda Facebook dělá, že omezuje placené reklamy. Vycházím z informací Tomia Okamury, takže přitvrzuje a já jenom vzpomenu, když jsme teda u těch sociálních sítí, že nikdy nezapomenu Facebooku v uvozovkách to, jak nás teda obohatilo o to, že naše vysílání na sociální síti Facebook bylo hodně sledováno, že poslouchali to stovky lidí v rámci teda možnosti vlastně nějakého sdílení a teďka je to vlastně de facto jenom pár lidí. Což teda je zase voda na mlyn různým takovým těm takzvaným lidem se správným srdcem, když už to řeknu, nebudu opakovat to slovo, kteří řeknou, ale vás poslouchá třeba, tam je 5 lidí a říkám, ale uvědomujete si, že my vysíláme ještě na x jiných streamech a že vlastně to vysílání na tom Facebooku je takzvaně doplňkové. Jo, takže Ale jak říkáš, bývalo tam prostě přes 100 lidí kolikrát. Ano, tak i jak více, je to možný, že jich tam je málo najednou, jo? To je prostě všechno hrozně divný. Je tam snížený dosah. Navíc z těch skupin se vymazává i ten odkaz přímo na ten stream, takže proto ty lidé to nevidí. A musíme také říci, že je spousta takových těch adminů, kteří jsou hrdí, že mají nějakou tu skupinu, ale mají takové cenzorské, a ani to tam už nepovolí, cenzorské choutky, takže prostě blokují, že jo? Takže dělají vlastně také takové ty, taky se zaprodávají tak Facebooku, takže i oni. Ale hlavně už se nedá prostě sdílet. Jak už jsem říkala, já to nasdílím 5krát a jsem týden blokovaná prostě, no. Takže takhle. Já říkám, tady budoucnost je, kromě teda z vysílání z našich stránek, tak samozřejmě poslouchat a sdílet to vysílání na sociální síti VK. Máte ještě něco? Povídejte. Teďka, co jsem to ještě chtěl, něco jsem chtěl, už teď mi to vypadlo, tak to asi bude všechno. Tak jo, díky. Kdybyste si vzpomněl, tak zavolejte. Děkujeme za zavolání. Naslyšenou. Naslyšenou. Takže Iveto, můžeš? Ano, jsem tady. Tak dáme nějaké další téma, nebo počkáme? Podíváme se, jestli to ještě něco nepřišlo. Tak mám takový dojem, že zatím teda je ticho po pěšině, i když já nevíme. Já tady vemu. Ano, už na to někdo volá. Volá, tak výborně. Takže my to zvedneme. Slyšíme se Svobodné rádio pořad Dynamit. Dobrý večer, tady ještě jednou Eva Svobodová. Já jsem Dobrý večer. Jenom chtěla říct, že prostě podporuju naše farmáře, že chodíme do Bystřice, tam prostě lidi už na to přišli, vůbec nechodím do nějakých marketů, pro nějaký kuřata a takhle, prostě jo, takhle. Snažíme se těm lidem pomáhat, co mají farmy a takhle, no a to je asi tak všechno, no. Dobře, tam je otázka, aby skutečně ten farmář to dělal poctivě, protože známe takové ty biopotraviny, které biopotraviny moc ne, jako nejsou. Já si myslím, že to většinou asi tak je, takže moc krát děkujeme paní Evo a zároveň to může být inspirace. Já se o to taky snažím, prostě už úplně minimálně do nějakých supermarketů. Na druhou stranu, když člověk potřebuje větší nákup, má nějakou návštěvu, no tak ono se to nabíjí. Pízí, že jo, protože tam dostanete všechno na jednom place, ale jinak naprostý souhlas, taky se o to snažím a je to výborný tip i pro ostatní posluchače, kdo bude chtít, tak skutečně začít maximálně prostě podporovat to, co nám tady ještě zbylo ze skutečně české výroby, ať už jsou to potraviny nebo cokoliv jiného. A lidi už na to přišli, protože v podstatě oni mají odbyt. Jo, řeknu vám, že v
jsem si koupila jenom tam kuře a to vůbec nemá chybu, to má úplně jinou chuť, než když koupíte v marketu, jo. Tam oni to mají narvaný těma růstovými hormonama a já nevím, co všechno a tohle to máslo. I když dám třeba za 200 gramů 60 korun, tak je to máslo úplně, to se nedá srovnat, jako, jo. Takže mě to vydrží na týden, jo, takže takhle, no, asi. Jasně, dobře. Výborně, tak skvělý, děkujeme a držíme palce vám i farmářům. Tak. Jo, díky, mějte se hezky. Dobře, hezký večer, naschledanou. Tak. Takže jsem se to nějak slyšel. Máme tady nějaké echo. Ne, jako tohle to je skutečně, Martine, hodně důležitý, jo. To je. Je to, jde i o zdraví, jde i o chuť, o to zase prostě přijít k dobrému jídlu a podobně. Tak, máme další telefon. Máme další hovor, já ho zvednu a slyšíme se. Haló, dobrý večer. Dobrý večer. Kdo je? Hezký večer. Posloucháte pořad Dynamit, dovolal jste se do Svobodného rádia. Ano, tak jsem správně, to jsem hrozně ráda. Ještě vás jednou zdravím, dobrý večer. Já jsem vám psala SMS-ku. A ještě se chci na něco zeptat, jestli nevíte, jak dopad H-systém, ty občané v té vesničce, jestli budou vysídlený, anebo jestli jim někdo pomůže, a to jsem chtěla vědět. A ještě jsem vám chtěla něco říci o tom, že lidé, mladí lidé, kteří chtějí stavět, nedostávají stavební povolení, asi jim to schválně jim to zadržujou a vlastně oni si berou hypotéku a tu hypotéku musí okamžitě splácet, že jo? A už je to třeba 2 roky, 3 roky a stavební povolení stále nedostávají. Takže jako to je neskutečný, co se tady děje. No. To je likvidační. To je zase likvidační pro ty lidi. Já mám kamarádku právě, která za Mělníkem takhle žije. No, žijou v Okálu a čekají na stavební povolení, a prostě ho nedostávají, takže to mě prostě strašně vadí tadyhleto, že ani občané se nemůžou nikam dovolat, nikdo jim nepomůže a vlastně ty domorodci, co bydlí vedle, tím ještě závidí, že mají velký pozemek a že budou stavět. Takže takhle to je. No a to jsme u toho, o čem jsme mluvili před chvílí, Dobře. Že lidi prostě někteří, jenom někteří, ne všichni, ale skutečně prostě vidí, se dívají na vedle sebe, ale nevidí to, co způsobuje problémy ve společnosti a to jsou ti nahoře. No. A myslím si, že je to rok od roku horší. Jako jo. A lidi by si to opravdu měli uvědomit, protože toto není vůbec pro občany. Tady se pomalu už nedá ani žít. Jako jo. Lidi tady dělají bezdomovce. Víte, já mám to řeknout takhle. Bohužel musíme si uvědomit, samozřejmě ta realita, kterou my víme, tak ta tady prostě je. Ale bohužel spousta lidí je takzvaně spokojená, protože každý třetí člověk volil Babiše. No, já ne, my ne, my celá rodina SPD. A všechno dělám proto, aby i ty ostatní, jo. Takže já právě, když jdu do obchodu, nebo když jdu mezi lidi jenom tak se snažím vysvětlovat. Samozřejmě oči nemají otevřený, jako myslím si, že asi všichni asi obvolili to ANO, bohužel, ale snažím se hodně, jsou lidé, kteří taky volili SPD, ty jsou probuzený, ale ještě hodně jich je, který vůbec neví, o čem jde vlastně, že vlastně ztrácíme náš národ, to je mi strašně líto. Jo. Bohužel je to ještě potom o to horší, když vidí, tak kteří takzvaně bojí proti systému, tak vlastně mu ještě pomáhají a to je smutné, začátek našeho pořadu. Ještě jsem se chtěla na něco zeptat, jestli jste už taky se bavili o tom, že se tu hromadí cizinci z východu, kteří přes pracovní agentury jsou zaměstnávaní a vlastně se tu nepodporuje zaměstnávání českých lidí, i když teda v české televizi slyším, já tady teda neposlouchám už, ale v jiných jako médiích slýchávám, že nemáme zaměstnance. My těch zaměstnanců máme dost, ale ty jsou v Německu nebo v Rakousku, protože tady si nevydělají na živobytí. Mně připadá, ano, to je že se tu zastavují, že se tu zastavuje orná půda. A na tom se staví montovny proto, aby se tu poslali tady ti lidi z východu. Já mě jich líto taky, jako, jo, ale jako čím dál více tady vidím.
A český lidi tam nejsou tak zamyslený. A nebo jich je pár. No, ale ono to už bylo od začátku, že vlastně začalo docházet k tomuto fenoménu, no a pokračuje to a bohužel tím, pokračuje to stále dál a je těch lidí samozřejmě víc a víc a je tam jediný důvod. Naše lidi, kteří přece jenom nechtějí dělat za tak úplně nízké mzdy, my jsme hodně stále ochotní dělat prakticky za almužny oproti třeba Němcům, ale ne zase za takové almužny, za jaké jsou ochotni pracovat ti lidé z východu. Takže dochází k tomu, co vy říkáte, naši lidé odcházejí pryč, anebo třeba jsou nějakou dobu na dávkách a podobně. Ano. A vlastně tím pádem se sem stěhuje stále víc těch lidí z východu a je to všechno v tom, že tady u nás prostě ti podnikatelé, i když mají vysoké zisky, tak ale nejsou ochotní, i kdyby si to mohli dovolit, tak nejsou ochotní těm lidem přidat. Rozumíte, někdy se vám stane ve firmě, že jsou třeba problémy, takže těm lidem přidat nemůžete, že prostě potřebujete překlenout nějaké období. Ale tohle to není ten případ. Prostě oni nechtějí těm lidem přidat, i když na to mají a drží ty mzdy záměrně nízko. No a potom samozřejmě jiné řešení. A zase je to problém v uvozovkách systémový, který v podstatě jako je uměle vytvořen. Teď to by se dalo vyřešit raz dva, prostě by se řeklo že ty peníze zůstávají tady, anebo by se prostě řeklo tak dobře, ale když seš tady, tak budeš platit našim zaměstnancům, já nevím, tolik a tolik, českým lidem třeba. Jo, jako platíš. Ale myslím si, jako, že naši že vám skáču do řeči, že naši dělníci v těch montovnách, že prostě tu pracovní sílu, to je úplně jiná, než tím lidem třeba z toho Rumunska. Ještě ty se musí naučit, tady neumí jazyk, že jo. Takže nevím, jako co to je tady to za politiku, protože to i ty český dělníci to musí opravat po nich, jako třeba to, co jsem slyšela. Jo, já třeba nepracuji v montovně, ale vím to, jo. A nejsou jednotní ty lidi tam. Prostě kdyby se všichni semkli a šli za tím šéfem, určitě by něco změnili. Ano, ale to oni nikdy budou neudělají. Ale to oni prostě nikdy neudělají. Tak ono jde o to, že spousta zaměstnavatelů řekne, no tak jako co si stěžuješ tady, tak vypadni je 20 dalších. Že? Ne, ale šli dělníci všichni, nebo třeba nevím, polovina těch dělníků z linky, že prostě přidejte nám, anebo teda odejdeme, tak ten zaměstnavatel to bude muset řešit, to jako je fakt, jenomže, a to taky vím přímo z placu, ti lidé o tom hovoří a prostě pak to nakonec nikdy neuskuteční, svým způsobem je chápu, protože ten strach mají a ten strach právě se vytváří i tím, že každý ví, že je zde příliv lidí prostě z jiných států a zároveň že jo, my pořád se tady bojíme, ale oprávněně víme, jaké nám vzniknou těžkosti, když sem přijdou uprchlíci. Ale přitom tady je obrovská enkláva lidí, kteří dneska už nejsou jenom třeba z Ukrajiny, z Ruska a tak dále, ale valí se sem prakticky odevšad, jo, Vietnam, že jo, Vietnamci třeba jsou jako v pořádku, nejsou s nima problémy, i když teda, když se dívám na ty jejich prodejny, tak to prostě musí být pračky ze dvou třetin, protože tam nakupuje lidí, to prostě nemůže absolutně fungovat na první pohled. Ale alespoň teda nedělají nějaké rozbroje v té společnosti. Ale je spousta lidí z různých zemí, kteří, když sem přijdou, tak tady ta kriminalita prostě roste. Takže ono to není, to ohrožení je největší ze strany té novodobé, jak bych to nazvala, že jo, imigrace. Ale ani tady u některých prostě těch přišedších pracovníků to není žádný med. Třeba na Mátkou, co si vzpomínám, tak v Plzni situace není vůbec růžová. Každou chvíli se rvou, já nevím, Rumuni, Bulhaři, Ukrajinci, kriminalita stoupá a to se určitě netýká jenom Plzně. Takže to je prostě tlak vytvářený na tu společnost naší naprosto ze všech stran. My se soustředíme na imigranty, protože tam je největší hrozba, ale nedá se říct, že prostě by
určitá míra rizika nebyla ani třeba u jiných lidí z jiných zemí. No a navíc vám tím vytvoří prostě tlak, že ty český lidi pořád budou dělat za relativně nízké mzdy, protože oni za ně mají náhradu. A vůbec je nezajímá, já to třeba vím z různých provozů, kde mám ještě známé, že ty lidi jsou tam zoufalí, protože prostě oni vědí, že už neseženou za ty mzdy, jsou to české firmy, takže ta česká firma fakt přidat nemůže třeba. A on ví, že prostě už ti Češi to za tu mzdu dělat nebudou a že si tam teda musí vzít, co já vím, teď abych nějakou národnost neurazila, tak to řeknu obecně, a že se s těma lidma ani nedomluvějí. Já bych jenom dodal jednu věc, že jasný, že já nevím, nějaký ty zahraniční pracovníci, protože když přijdete třeba do IKEA na Zličíně, tak tam svého času uklízeli Ukrajinky a tím samozřejmě jsou výhodní pro tu IKEA, protože můžou pracovat za nějakou podstatně nižší mzdu a žijí tam na nějaké ubytovně, peníze posílají domů, kde teda ještě z toho nějakým způsobem jsou schopni vyžít, protože třeba tam nejsou takové náklady jako u nás, takže no, i když u těch Ukrajin, i když na té Ukrajině, ale prostě furt si vydělají víc než u doma, takže pro ně to má nějaký smysl. Na druhou stranu tam byly různé takové kuriozní situace, že oni tam, já nevím, měli podlahu a tam byl nějaký binec a lidé tam různě přeskakovali a když něco řešili s těmi uklízečkama, tak navzájem si nerozuměli, takže jako... Jo, to je, myslím, to je úplná pravda. Je to strašný. To a navíc se tím podporují vzniky mafií, že jo? Já nevím, jak je to dneska, ale vím, že v těch 90. letech skutečně ti Ukrajinci nebo různě lidé, nejvíc bylo ale Ukrajinců ze zahraničí, takže prakticky pracovali jako na černo. Všechno to šlo na triko nějaké té agentury, která je sem prostě dovezla. A nebo nevím, jestli na černo, ale jasně. jim strašně, to zase byli mafiáni a jsou nejspíš pořád, takže je to opět další tlak na naše lidi obrovský a zároveň podpora zločinnosti, protože nic jiného než podpora zločinnosti dneska stát není. A jak z toho ven? Jako... Já vám řeknu, jak z toho ven. Musí být politická vůle, musí prostě lidi... nevolit prostě toho, kdo tenhle ten marazmus podporuje. To znamená, v současné době, já se budu opakovat, někdo zase tady bude kamenovat, ale v současné době je jediná strana, která má nějakou sílu, tak SPD, no ale je to běh na dlouhou trať, protože se nedá počítat, že příští volby do parlamentu vyhraje SPD, je to na delší dobu, ale prostě je potřeba vytrvat. No a to další, co také často říkáme, že ano, a proto prostě já to vnímám tak a myslím, že kolegové taky, nebo alespoň podobně, že fakt teď je nejdůležitější to informování lidí, protože ty lidi to pořád nevědí, a nebo je to nezajímá a tak dále. Já, ano. Snažím se taky. Tak děkuju moc. Informovat. Dobře. Nemáte vůbec záč, mějte se moc hezky. Naschledanou. Takže my děkujeme. Jo. Tak. Protože i prostě třeba ty demonstrace, že jo, já jsem na ně taky dřív chodila, ještě když tam bylo víc lidí, ale to je skutečně... Jednak to, jak víme, ono se nikdy nedá říct, že něco nic nepřineslo. Ono všechno podle mého názoru má význam, ale u těch demonstrací je velké riziko v tom, jak říká Valerij Pjakin, že prostě člověk jako jednotlivec je v pořádku, ale jakmile se sejde víc lidí, tak se z nich stává dav a dav je prostě jednoduše manipulovatelný a že tak, že by lidi něco jako spontánně třeba sami byli schopni tou demonstrací
musí vyřešit a všichni lidé jsou záměrně do těch ulic nahnáni, když to konec konců víme na vlastní kůži. To byl přesně rok 89, tam to bylo úplně jasně vidět, jak to těm lidem trvalo, prostě muselo až dojít k oznámení té falšované smrti, protože ano, lidi byli relativně spokojení, jo? Čili proto jako ty demonstrace asi opravdu cesta nejsou. Tak, já to zvednu, telefon další, slyšíme se, hezký večer. Dobrý večer, Pepa ze Severu. Ahoj, zdravím. Pepo. Ahoj, Pepo. Co pak máš na srdci? Ahoj, zdravím. Já jenom chci právě říct tohle, o čem jste se teď bavili, že lidi, kteří máme otevřený oči, tak ať si uvědomí, že jsme na začátku přepisování historie a opravdu je to běh na dlouhou trať, ale zase se cítím lépe než třeba v minulém roce. A to díky Rakousku, Itálii, Maďarsku, Polsku, Srbsku, jo, a víc zemí, který vidí, co v tom Bruselu a v té Evropské unii nám diktuje. Takže já to zase začínám vidět prostě pozitivnější, ale lidi si myslí, že ta změna přijde hned, ale to opravdu, jasně, když tady 30 let nás tady vlastně rozvracejí, tak nejde zase bejt za 5 let zpátky, že jo? Já se, Tomáš, pravdu. Já se vrátím úplně k tomu základu, oni spousta lidí to nechtělo slyšet. Že spousta lidí se takzvaně chtěla, prostě poslouchají radši něco o tom okultismu, než aby se šlo přímo na tělo. Základ je, aby prostě lidé spolu mezi sebou komunikovali, aby si nebyli lhostejní. No a pak nastává ta fáze nějakého uvědomění, no a té změny, no a ta změna prostě my tady říkáme. Já v současné době nevidím žádnou jinou formu změny, i když mi třeba může být, kromě teda SPD, i když mi může být třeba sympatický Václav Klaus mladší, ale prostě pak, že on je v ODS, tak je pro mě nevolitelný, protože já nebudu podporovat paní Němcovou, pana Fialu. A musím tady zmínit jakési médium, které mělo dokonce slovo Patriot na svém názvu. A to médium prostě se svého času úplně mohlo zjančit, když slyšelo, jak paní Němcová madává na komunisty, tak prostě jako z toho byli celý hint, co ta paní Němcová alias, jak my říkáme, Pizbába, prostě s čím přišla, takže asi takhle. No, ale to je třeba další věc, kterou já osobně obtížně chápu. Proč lidé, jako je například Václav Klaus mladší, z toho ODS neodejdou, na kterou založil táta a tak dále, ale nezlobte se na mě. Mně to, já nevím, jo, je to prostě celý pravdivný, protože to je vlastně to též, jako kdyby mě mlátil manžel, nebo bych měla naprosto nějakého nemravného manžela, třeba zloděje, nebo div, než že by vraždil. A já bych s ním dál zůstávala. Mě to, já jako chápu, neutíká hned, pokud jsou někde nějaké problémy, že naopak musí zůstat a je potřeba dělat všechno pro to, aby to ostatním vysvětlila, aby ty problémy se vyřešily. No ale pokud prostě ta strana dojde až na takovouhle hranici, překročí v podstatě všechny hranice únosnosti, slušnosti a tak dále, tak mně osobně připadá naprosto nepochopitelné tam zůstat. Říkám, připadá mi to stejné, jako kdybych zůstávala s nějakým totálně prostě bezecným a nemravným člověkem. Jasně. Manželství, který mě tluče třeba. Já jenom tady jsem to také zmínil, je to taková drobnost v těch 90. letech, která prostě trošku zapadá, že ODSka, že jo, rozkradla, i pan Václav Klaus se na tom podílel, a i třeba ten Petr Hájek, kterého my rádi čteme, tak ten taky má máslo na hlavě. Ale dobře, když si vememe jednu věc, spousta lidí a takzvaných těch vlastenců, maštenců řekne, no já budu volit ODSku, tam je to teda nějaké takové ty věci, ale už jim nevadí. Já vím, že to byla drobnost v nějaké místní organizaci, ale já jsem kdysi prostě sledoval nějakou reportáž
na české televizi v 90. letech, jak prostě nějaký místní člen nějaké místní organizace ODS tam znásilnil nějakou holku. Řešilo se to u soudu, on byl teda odsouzený a jako ta strana, já vím, že to byla nějaká místní organizace a tak dále, ale jako neřešilo se to. Jo, a tady se řeší prostě u SPD nějaké prostě s prominutím ptákoviny, že někdo něco v nějaké firmě, že nějaký člen něco špatně zaúčtoval, jo, nebo prostě udělal nějakou špatnou smlouvu, kterou neudělal prostě úmyslně a hned je to největší zloduch. Ale že ODSka měla takovýhle delikventy ve svých řadách, jo, a věřím, že to nebyl jediný případ, protože, že jo, ODSák, že jo, to je nadsamec, to je modrý, když to řeknu, tak to nikomu nevadilo. To bylo v pořádku. To bylo v pořádku, protože když jste ODSák, tak můžete taky něco dělat. Jo? To nikomu nevadí, ale... No, takže to je taková jako otázka. Jasně. Já vždycky tady toho mám podezření, že prostě někteří lidé, kteří jakoby hájí občanů, takže to může být buď úmyslné, nebo oni jsou k tomu... ani si to neuvědomují, že je to vlastně na uklidnění těch lidí, víš, protože kdyby vůbec nikdo se nepostavil v ničem za lidi, no tak by si možná řekli sakra, tak někdo z nás musíme jít, jo. No. Ale pokud prostě zaznívají sem tam hlasy, které jsou hlasy zdravého rozumu, tak lidi mají pocit, si myslím, víc, že je to jakoby v pořádku. Mátku, no. Nebo že prostě tam někdo je, kdo se o ně postará. Jasně, ale já si myslím, že... Povídej. Já vždycky lidem říkám právě, že aby si uvědomili, že už u těch 90. i dřív, dejme tomu 80. let, všichni furt západ, to jsou všechny tyhle ty strany, ODS, socialisti, tohle, ale dneska si lidi musí uvědomit, já jim to vždycky říkám, ale uvědomte si, že vlastně všechny tyhle ty strany u nás, ale ne už jenom u nás, ale i v Bruselu, podlehly Washingtonu, z Washingtonu politice a to je prostě něco, když se vidíte, co se děje, tyhle to všechno přichází odtamtud a jo, a snažím se je házet na to, že prostě, ať se koukají tady vedle, kdo je v Evropě, kdo je na našem kontinentě spojen, jo, což znamená i Rusko, když se pojáme na Evropu jako celek, že jo, a s tím musíme my spolupracovat. To... A jak teď mě, jako i ten Putin, jak řekl, že chce teď tu Sýrii, že jo, rekonstrukce, a ano. Teď zase rada OSN mu to zamítla. Mezi tím, prej, zase jsem čet tam taky někde včera. Ano, takže, ano. A nebo zamysla, vlastně doporučila státům, aby prostě do toho nešli, aby nepodpořili Rusko v tomhle tom, že jo. Takže ano, je to prostě... Ano. A to je ten, a jak jsme se bavili, a to je ten běh na dlouhou trať, jo. Takže to opravdu... Ještě bych se chtěl vyjádřit k jedné věci. Já jsem tady mluvil o té sametové revoluci. Na YouTube jsou různé dokumenty a záznamy, co vysílala Československá televize a také tam je různý, třeba jsou tam dokumenty třeba krátkého filmu. Já si myslím, samozřejmě souhlasím s Ivetou, že se lidé měli prostě celkem dobře. Změna byla nutná, spousta lidí prostě, i těch mladých, teď nemluvím o těch špičkách, že jo, jako, který nakonec se dostali k kvizu, prostě chtěli změnu, měli na ní právo a to dobré prostě nám ty politici ukradli. Ukradli, no. Furt se říkalo, když máme teďka, když jsme měli to výročí srpna 68, navazujeme na rok 1968 Dubček, to se samozřejmě nehodilo, teďka bylo 50. výročí, ale už nikdo z těch sluníčkářů, Simír a tak dále, kteří k nám tady volali, to je ta dálniční hlídka sluníčková z toho seriálu, nikdo si nepamatuje. Já jsem teda v 89. roce byl malý kluk, ale už jako jsem taky nějak jako to trošku vnímal. Furt se mluvil o tom, budeme navazovat na rok 1968, prezident republiky by tenkrát měl být jako volen referendem, takové hlasy byly, pak si pamatujeme na ten
na ten projev toho Havla, jak říkal, že vlastně lidé by měli mít právo, aby potom řekl, že vlastně to není potřeba a tak dále. Takže oni vůbec... Ono jim to vycházelo, Martine, promiň, ono jim to vycházelo do té doby, dokud nepustili mezi lidi internet. To máš pravdu, potom jsme se tady bavili. Pak to právě lidi začali tamhle někde informace, který právě, a proto jim to celou dobu vycházelo, protože nebyl ten internet mezi lidma a oni tady vždycky za našimi zády něco dělají a říkají nám něco jiného. A teď už člověk ví, že nám říkají něco jiného, než dělají. My to sledujeme. A ten zbytek ne, pořád ještě zbytek kouká na televizi a to je tragédie, protože ty lidi té televizi věřej. No. Já bych ještě to dokončil, jako ty lidé na to měli právo, já bych jim za to nenadával, vy blbci jste tam stáli, já jsem tam viděl ty studenty a říkal jsem si, jak se asi na to dívají dneska, když tenkrát prostě byli v těch různých studentských radách a podobně, jaký vlastně měli život. Jestli teda by řada z nich jako řekla, že to prostě, já nevím, jestli to podle jejich představ, nebo myslím, že řada lidí by byla zklamaná. Prostě ukradli nám to, byl to záměr. Myslím si, že ideál je roku 68, nejsou mrtví, bohužel tenkrát byla taková konstelace, jaká byla. Teď my víme samozřejmě, že ten Otašik, ten ekonom, že tady potom chtěli udělat ten kapitalismus, jestli by se to stalo nebo nestalo, to je věc diskuze. Všechno tomu nasvědčuje. Že to měla být první barevná revoluce, ale nevíme, jo. Ono se to třeba během nějakých 10 let odtajní nebo neodtajní, jako nevíme, ale začíná to tomu nasvědčovat, ale jinak skutečně ta 80. léta, to už v podstatě bylo velmi volný, i ekonomicky už se lidem žilo ještě líp, bych řekla, protože víš co, on to každý srovnává s tím, nikdo nebere v potaz, jo? Já se v žádném případě nezastávám socialismu a nebo komunistů a toho, jak to vedli, ale lidi zapomínají na to, že prostě spoustě lidí, kteří žili nuzně, na to byli většinou dělníci, tak prostě ten systém pomohl. Je to tak, no. Zase na druhou stranu byla ztrácená inteligence, především inteligence, jo, nebyla dobře zaplacená a tak dále. Ale prostě spoustě lidí tady opravdu ta chudoba nebyla, byly velký přehmaty, byly nejspíš záměrný, protože kdyby k tomu nedošlo, k těm prostě politickým procesům a tomu všemu a tomu uměle vytvořenému strachu, tak prostě lidi, každý, kdo má lidský jako cítění, tak bude radši, když se víceméně všem lidem žije dobře, i když třeba teda já nemám 3 domy, ale mám 1 byt, ale máme ho všichni a nejsou tady žádní bezdomovci a všichni můžou žít důstojný život, jo. A myslím si, že tak nám to tady bohužel... ...jiných lidí znechtěl, aby tady se naprosto zničilo vlastnictví, to státní, tak jak k tomu došlo. Nikdo tady nechtěl žebráky. Co lidi chtěli? Lidi chtěli mít možnost podnikat a lidi chtěli mít možnost cestovat a lidi prostě se chtěli zbavit té nesmyslný všude přítomný ideologie. Jo, to chtěli lidi. Ale nikdo tady nechtěl, aby tu bylo 400 tisíc nebo kolik je dětí, který nemají na obědy. To máš pravdu, Iveto. Nikdo... Jak mám to tady blbne. Jinak... To teda jako pravdu ne. Jasně. Takže já bych to pro dnešek ukončil. Pepo, máš slovo ještě? Já jenom děkuji za krásný pořad a za krásný povídání. Děkuji, že jsem vás slyšel po nějaké době v Dynamitu a zdravím posluchače. Jasně, děkujeme, Pepo, a měj se hezky. Taky děkujem. Tak, já bych tady... Jo, a ještě jsem k tomu, Martine, chtěla říct, že v podstatě na to se...
připravovali dávno, že jednou tady ten převrat bude, protože i to uměle a lidi tomu věřili, že se nám prostě už tehdy říkalo, jak jsme závistiví jako národ. Já teda si prostě nemyslím, že jsme o něco závistivější než někdo jiný. Všude najdeš lidi, kteří si závidějí, a pak zase lidi, kteří jsou přející. Říkalo se, jak jsme nemožní, jak jsme líní. To všechno byla prostě propaganda, která celým tím socialismem de facto jako procházela. Rozumíš, že děláme všechno špatně. Dneska to teprve vidíme, jak jsme byli na výši, když tak malej národ byl prostě schopnej porodit a vychovat takovej počet inženýrů, jenom si vem při tom průmyslu. Kolik tady muselo být vysoce kvalifikovaných lidí, inženýrů nebo i středoškoláků nebo i dělníků strašně šikovných, aby to všechno prostě dokázali. A furt nám říkali, jak jsme nemožní, protože tady vládnou komunisti. Mm-hmm. Nebyla to pravda. Tak dneska teda už doopravdy nemožní jsme, anebo za chvíli budeme, až tahle generace vymře, protože inženýra už nepohledáš, a když ho pohledáš, tak než by šel do výroby, tak radši bude prodávat nějaký, já nevím, zlepšující přípravky do pečiva nebo do nějaký hmoty stavební, než aby vzal odpovědnost a šel na ten plac. Jo, když to dřív to bylo naprosto samozřejmě, dělal si tu a tu školu, třeba střední nějakou, já nevím, pekařskou, tak víceméně si věděl, že budeš dělat mistra ve výrobě a že se třeba časem vypracuješ na technologa a potom třeba i na nějakého vedoucího výroby nebo něco takového. A dneska tam nikdo nechce do těch výrob ani. Dobře, Iveto, já bych se rozloučil. Tak, jsme dopadli. Jasně. To já s tebou souhlasím a posluchači také. Takže já bych dnešní pořad ukončil a rozloučil bych se s posluchači. Děkujeme za váš zájem. Moje výzva je taková prostě, já nevím, bojujte za naší vlast, podporujte SPD, podporujte Svobodné rádio. Říkám, nemá cenu chodit na akce těch, kteří prostě SPD chtějí zničit, a rádi by chtěli, aby se s tím svezlo i Svobodné rádio, takže asi tak. Bohužel. Tak a já k tomu dodám, mějte se krásně, mějte se rádi a pojďme znova vrátit naší republice to, co jí náleží. Skvělí lidi, kteří jsou rádi spolu, kteří umí spolupracovat a kteří dokážou znova vybudovat ještě lepší, protože prostě svobodnou republiku, která něco dokáže, protože my to prostě dokážeme. A v tomhle se zase ty novodobí soudruzy moc mílej, protože to z toho národa jen tak nevymlátíš. Ta šikovnost tam prostě je a ta se zase vrátí. Dobře. Tak, mějte se krásně. Jasně, takže jasně, děkuju moc a všechny vás zdravíme a hezký večer.